Já bych vás všechny chtěla přivítat na dnešním setkání Čaj o páté. Je přesně 5 hodin a proto bych ho zahájila. Doufám, že všichni máte připravený svůj čaj. Chtěla bych říct, že tato akce má za cíl sdílet know-how a není klasickým webinářem, kde bychom vás chtěli něco učit, ale chtěli bychom diskutovat na určité téma, které nás zajímá všechny, proto jsme se dnes sešli. Velice si toho vážím, že jsme se dneska sešli, protože venku je krásně a sice omezeně, ale přece jenom jste mohli na chvilinku jít ven a dali jste přednost našemu čaji, což mě velice těší a velice si toho vážíme. Chtěla bych přivítat naše dnešní hosty. Prvním hostem je doktorka farmacie Renáta Veselá, lead auditorka, školitelka a poradkyně 13485. Dobrý den. Dobrý den. A inženýr Milan Trčka, ředitel certifikační společnosti NQA.cz a mediální partner našeho dnešního setkání. Dobrý den, pane inženýre. Chtěla bych se zeptat hned na úvod, pane inženýre, o čem si dneska budeme povídat, co je dnešním tématem, jestli můžete krátce nastínit? Dnešním tématem bude povídání o zdravotnických prostředcích. Snažíme se čaj dělat zajímavé a pozvat si nějakého zajímavého hosta, tímž dneska bude paní doktorka Veselá. Budeme si povídat o aktuální tématu, protože spousta společností se ptá, jak to vlastně s tou certifikací je a jak vlastně probíhá. Dobře, děkuji. Já vám k tomuto tématu dám hned první dotaz, a sice, jestli jste zaznamenal vzhledem k té aktuální situaci nějakou změnu na poli certifikace, jestli se můžu zeptat. No určitě, už v průběhu minulého týdne nás kontaktovalo několik zájemců o certifikaci a jsou to firmy, které chtějí dodávat své výrobky zdravotnickým zařízením, a tak to je teda do nemocnic, anebo také s těmi výrobky chtějí obchodovat. A protože to jsou určité technické překážky obchodu, tak je dobré se podívat, jestli budou splňovat zákony. Samozřejmě se zvali i výrobci komponentů zdravotnických prostředků. Takže zájem o certifikaci je a možná teďka v té těžké době mám dobrou zprávu, že je možné tu certifikaci dělat i v oblasti zdravotnických prostředků na dálku. I certifikační audity. My musíme zajistit přenos, aby fungovala příslušná komunikační technologie a máme připraveno IT rozhraní, aby jsme mohli na dálku si předávat i dokumentaci. Ale už jsme to zvládli, řadu auditů na dálku provádíme a myslím si, že když to budete ptát tady v oblasti certifikace, tak třeba můžu zodpovědět případné otázky. Děkuji. Dobře, děkuji. Já bych teď předala slovo paní doktorce Veselé a chci se zeptat. Já jsem byla totiž na vašem kurzu k ISO 13485 a zaujalo mě, že jste tam hovořila o tom, o rozdílu oproti ISO 9001, co se týče rozsahu té dokumentace. Tak bych se chtěla zeptat, proč, na ten důvod, proč je tam tak významně více povinných dokumentů a potom, jestli byste se mohla zmínit o nějakých jiných rozdílech. Děkuji. Dobrý den. Já bych chtěla zmínit to, že norma 13485 má spoustu odlišností oproti normě 9001, ale i oproti normě automobilového a leteckého průmyslu. Já jsem zde vybrala jenom několik zásadních příkladů, o kterých bych chtěla krátce pohovořit. Co je velmi důležité pro ten sektor zdravotnických prostředků je, že spousta firem vyrábí v čistých nebo kontrolovaných prostorech. Nejčastěji je to třída čistoty ISO 8, nebo se ji také říká jinak třída čistoty D, která má požadavky třeba na oblečení těch pracovníků anebo na nějaké hygienické návyky. To znamená, že lidé si tam musí často mít nebo dezinfikovat ruce, nesmí se třeba dotýkat obličeje, pracují v nějakých regulovaných teplotách a vlhkostech. A je to vlastně důležité proto, aby nějakým způsobem mikrobiologicky nekontaminovali ten výrobek anebo ho nějak neznečistili. Samozřejmě ty čisté prostory mají svoje izonormy, kde je přesně popsáno, jaké parametry musí splňovat a jak jsou validovány. To je takový jeden významný rozdíl oproti ostatním normám. Druhým, také bych řekla stejně významným, je to, že spousta zdravotnických výrobků podléhá sterilizaci, je sterilizována. Nejčastějším způsobem té sterilizace je sterilizace etylenoxidovým plynem nebo gamazářením. V nemocnicích se často setkáváme s tím, že se sterilizuje vodní parou, plazmou anebo formaldehydem. S
Stejně tak i ta sterilizace zase je ošetřena spoustou izonorem, které ji přesně popisují a ten proces sterilizace musí být validován. Proto i výrobky, které si vyrábí takhle v čistých prostorech, mají i velké požadavky na způsob balení. Nejčastěji se balí do paučů, takzvaných sáčků nebo tácků, které mají nějakou sterilní bariéru, hlavně je to ten svar, který má opět zase svoje speciální požadavky a je validován. Takže to asi k těm prvním dvou bodům, který tak hodně odlišují ten medical svět od ostatních. K ostatním bych tak zmínila, že zdravotnické prostředky mají velké požadavky na předpisy. V té izonormě se asi na 36 místech setkáváme s požadavkem na soulad s předpisy. Existuje spoustu zákonů, vyhlášek, nějakých vyhlášení. Je tam opravdu spoustu legislativy, kterou ty výrobci musí splňovat. O tom bych se potom dál zmínila na dalším slajdu. Mám tam některé ty základní regulatory prvky vypsány. S tím souvisí i to, že výrobci zdravotnických prostředků musí hlásit případné nežádoucí příhody, které se objevují z trhu ve formě reklamací, nejčastěji z nemocnic, příslušným orgánům. V České republice takovým orgánem je Státní ústav pro kontrolu léčiv, který má na svých webových stránkách formulář, kde vlastně sbírá tyhle hlášení. Možná ještě zpátky k tomu vašemu dotazu o dokumentaci. Ano, je to pravda. Medical svět je trošku taková papírařina. To znamená, že v normě se asi na 77 místech objevuje nějaký požadavek na dokumentovaný postup nebo záznam. Znamená to, že takový dokumentovaný postup musí být jasně vytvořen a udržován. Možná bych uvedla nějaký příklad, když se třeba představíte zaškolování operátorů ve výrobě, tak je jasně předepsáno, že mají být proškoleni třeba na výrobní postup, ale znamená to, že musíme najít i ten záznam o školení, že nestačí jenom říct, že operátor byl proškolen. Z těch posledních bodů bych ještě zmínila, že identifikace a sledovatelnost je velmi důležitá u zdravotnických prostředků. Právě v případě nějaké reklamace z trhu, třeba z nemocnice, je nutné dohledat přesně, jaký komponent, o jaké dávce nebo šarži se použil při výrobě toho daného zdravotnického prostředku. Jde se až na úroveň dodavatelů. Ten labeling v medical světě představuje vlastně spoustu symbolů, které se objevují na výrobcích, jak na výrobku samotném, tak na jeho primární balení, na krabici, anebo v příbalové informaci. Všechno tohleto značení má opět zase svoji specifickou izonormu. Možná úplně není takový velký rozdíl oproti 9001, co se týká přístupu založeného na posouzení rizik. Vidíme tam požadavek na nějakou analýzu rizik jak toho daného výrobního procesu, ale i podpůrných procesů. To znamená třeba IT, personalistika nebo nákup. Firmy na to někdy zapomínají a mají pouze analýzu rizik pro ten výrobek nebo výrobní krok. I medical svět má zase opět, a tady bych možná i zmínila to číslo, je to izonorma 14971, která se týká vyloženě analýzy rizik zdravotnických prostředků. Tomu poslednímu řádku bych ještě zmínila to, že reklamace jsou opravdu věcí, kterou se medical hodně zabývá, hodně detailně. Norma popisuje přesně ty dané kroky, které by ta reklamace měla mít. To znamená od přijetí nějakého posouzení, vyšetření, až po řešení nějakých následných akcí, které můžou končit až stahováním z trhu. V tom medical světě se tomu říká recall. Nejčastějšími recally, které já vidím, bývají, že je nějakým způsobem porušena sterilní bariéra, to znamená, že výrobek není sterilní, a nebo jsou nějaké problémy právě s labelingem. Může být třeba nějaká chyba v návodu pro použití. Ještě jsem tady vypíchla slovo CAPA, je to zkrátka Corrective Preventive Action. Je to něco jako 8D report, ale medical svět používá tenhle ten výraz. Je to opět zase sled nějakých akcí, které jsou vyžadovány při vyšetřování a následných korektivních a preventivních akcích. To by asi tak bylo v kostce, co bych vypíchla k těm specifikům normy 13485. Vidím, že se nám tady teda množí čet, spousta lidí se tady zdraví. Právě jsem vás chtěla poprosit, že se podívali teďka na otázky v chatu. Já tu mám pak dotazy ještě, které jsem dostala před zahájením vysílání. Určitě. Tak jestli se můžete podívat do chatu. Mm-hmm.
Mám tady třeba dotaz, jestli ISO norma je dostupná v angličtině, v němčině. Anglickou určitě můžu... Něco říct. Ona ta norma vychází dvojazyčně, takže když si koupíte českou, tak máte anglickou u toho. Takže to je řešení. A německy tu si musíte koupit a stojí poměrně hodně peněz. Dobře. Tady je potom odkazy, v tom chatu se množí odkazy na dostupnost těch norem. Jim tady žádný jiný dotaz nevidím. Dobře. Já bych se... Pardon. Že to je ČSN online, kde všechno dostanou. Ať se podívají na stránky času. Dobře. Já bych se zeptala, protože jsem vás představila i jako lead auditorku, za jaké neschody dáváte, s jakými neschodami se nejčastěji setkáváte v této oblasti? Děkuji za ten dotaz. Já opravdu na tom poli těch auditů působím už poměrně dlouho. Já se zabývám jak certifikačními audity, tak provádím i dodavatelské audity v České republice, ale teda převážně v zahraničí. Já jsem takový ten typ auditora, co tráví většinu času ve výrobě, protože tam si myslím, že opravdu se odehrává to hlavní, co se týká výroby zdravotnických prostředků. Kdybych měla uvést nějaký příklad třeba z těch výrobních nezhod, který často dávám, bývá to zaměření do oblasti kontrol kvality. Často vidím, že firmy špatně nastavují vzorkování a pokud už ho nastaví, tak ho nedodržují. Dost bojují s statistikou. A když bych měla zmínit nějaký příklad z třeba té dokumentační části, často vidím nebo často i uděluji nezhody za to, že nějaká interní firemní nezhoda má špatně řešenou příčinu. Velmi často se tam uvádí jako příčina lidská chyba, human error. Já to nerada akceptuji, protože pak se často vlastně ukáže, že nebyla úplně chyba v operátorovi, ale že byl třeba špatně nebo nedostatečně zaškolený, nebo nerozuměl pracovní instrukci, nebo měl opravdu špatné podmínky pro výkon práce. Dobře, děkuju. Tady k tomu slajdu se váže dotaz, který jsem dostala právě před vysíláním. Já bych ho s dovolením přečetla. Ano, výroba zdravotnických prostředků má určitě svá omezení. Musíte plnit řadu předpisů. Můžete nám říct, o které předpisy se jedná a mohou být výrobci nějak zaskočeni těmito předpisy? Děkuji. Dobře, když bychom se podívali na tu legislativu zdravotnických prostředků, tak ta je opravdu poměrně složitá. Já bych chtěla doporučit našim tady posluchačům, pokud se o tuhletu tematiku zajímají, ať navštíví stránky Státního ústavu pro kontrolu léčiv, myslím, že to je sukl.cz, kde v sekci zdravotnické prostředky jsou velice pěkně vyjmenovány všechny právní předpisy České republiky a i Evropské unie. Jsou tam i doporučující dokumenty MedDev i technické normy, velmi pěkně dostupné. Já jsem zde vypíchla opravdu jenom zlomek toho, co se týká zdravotnických prostředků, zákon 268 o zdravotnických prostředcích, nařízení vlády 54 o technických požadavcích na zdravotnické prostředky a směrnici 9342 pro zdravotnické prostředky známou také jako Medical Device Directive. Samozřejmě to není všechno. Bavíme se o legislativě nejenom obecně zdravotnických prostředků, ale dále je tam i legislativa pro aktivní implantabilní zdravotnické prostředky, které jsou nějakým způsobem závislé na dodání jakoby energie. Můžeme si představit třeba kardiostimulátor. A nebo jsou to diagnostické zdravotnické prostředky. Třeba různé proužky, které se používají k testování krve nebo moči. Velmi ale opravdu důležitou je ta směrnice 9342. Takzvaná Medical Device Directive, která je poměrně rozsáhlým dokumentem, ale popisuje zde hlavní požadavky na klasifikaci zdravotnických prostředků. Zdravotnické prostředky se dělí vlastně do 4 kategorií. Je to třída 1, 2A, 2B a 3. Specifikem pro tu třídu 1, tady jen koukám, pardon, do chatu, specifikem pro tu třídu 1 je, že do té třídy 1 spadají dnes často skloňované zdravotnické roušky, ale může tam třeba spadat i náplast nebo berle, hole. Tato třída je specifická tím, že, pohovoříme o tom ještě možná trošku později, že výrobce si sám prokazuje schodu a uděluje si CE značku. Třídu 2A představují třeba plicní ventilátory. Třídu 2B můžu zmínit třeba rentgen nebo injekční jehlu. Třída 3, ta nejvyšší,
To jsou třeba nějaké kombinace zdravotnických prostředků s léčivy, anebo třeba kardiostimulátor. Dále samozřejmě ta Medical Device Directiva se zabývá ve svých kapitolách posouzením té shody výrobků. Zabývá se i tím technical filem, který výrobce musí připravit, který vylistují jenom ty základní věci, popis výrobků, měla by tam být nějaká výkresová dokumentace, pokud se sterilizuje, tak podmínky pro tu sterilizaci. Objevují se tam klinické zkoušky, klinické hodnocení, analýzy rizik, je tam toho opravdu hodně. Další kapitolou v MDD, která je důležitá, ta popisuje vlastně požadavky na systém kvality. A ten systém kvality velmi pěkně lze pokrýt normou ISO 13485. Dále jsou tu kapitoly, které se zabývají povýrobním dozorem, klinickým hodnocením, biokompatibilitou. Ale já bych nechtěla dneska úplně zabíhat do detailů, protože tohle je opravdu téma velmi obsáhlé a o tom se dá hovořit opravdu celý den. Já, co bych chtěla zmínit, je, že tato Medical Device Directiva bude v budoucnosti nahrazena nařízením Evropského parlamentu a Rady EU 2017/745, takzvaná Medical Device Regulation, ta měla vlastně vyjít v účinnost v květnu letošního roku, to znamená v květnu 2020. Ale já jsem našla na stránkách Evropského parlamentu, že Evropský parlament a Rada podali návrh, který zatím tady ještě není schválen, aby účinnost nové této regulatury byla o rok posunutá v souvislosti s komplikacemi COVID-19. Tahle nová Medical Device Regulation přináší opravdu velkou spoustu změn pro nejen pro výrobce zdravotnických prostředků, ale třeba i pro distributory a dodavatele. Je tam toho opravdu hodně. Jsou to zvýšené nároky na administrativu, zpřísnění klinických studií, zvýšené nároky na notifikované osoby, zavedení registru zdravotnických prostředků jak na úrovni České republiky, tak i Evropské unie, databáze EUDAMED. Jsou tam i požadavky na nějaké jedinečné značení výrobků, říká se tomu Unique Device Identification. Bude se týkat i výrobků, které nemají léčebný účel, zmíním třeba kontaktní čočky. Ale opravdu tohle je téma, o kterém bychom mohli mluvit celý den. Já bych ještě, co se týká té legislativy, tady dole jsem ještě vypíchla dvě věci. Je to hlavně pro výrobce, které nezajímá jenom evropský trh a chtěli by jít i do světa. A chtěli by jít na americký trh. Americký trh má svoji vlastní regulatory. A je to FDA, což je Food Drug Administration, něco jako náš SÚKL, ale zabývají se vlastně i potravinami, kromě léčiv a zdravotnických prostředků. Oni mají svoji regulatory 21.820, která je velmi podobná ISO 13485, je tam opravdu jenom velmi málo rozdílů. Firmy se často toho slova FDA bojí, ale není to na místě. Není ta legislativa zas o tolik přísnější. Ještě jsem tady zmínila jednu zkratku, to je zkratka MDSAP. Nemá to nic společného se SAPem, jestli ajťáci nějak ožili, ale znamená to Medical Device Single Audit Program. To znamená, že několik světových autorit se domluvilo, že vzájemně si budou nějakou tu autorizaci uznávat. Spadá sem americká FDA, australská TGA, brazilská Anvisa, kanadská Medical Health a japonské Ministry of Health. To jsem se jenom vložila pro zajímavost pro výrobce. Určitě se s tím spoustu z vás už setkalo, pro někoho to může být nové. Děkuji. Mohla byste se podívat do chatu, jestli tam není nějaká zajímavá otázka? Tak, chat rozbalím. Tady opravdu přát vidím z velmi živé sdílení si odkazů na legislativu, jak ty izonormy, ale i MDR. Vidím, že tady kolegové sdílí. Víte, prosím, konkrétní specifika pro německý švýcarský trh. Já si myslím, že jednak se jich týká ta Medical Device Directive a Medical Device Regulation a pak bychom určitě museli jít do jejich národní legislativy. Jo, to já bohužel neznám, ale určitě na stránkách jejich autorit by to bylo zmíněno. Dobře. Ta strana teď nevidím. Já jsem tady měla dotaz k specifikám FDA, inspekce, ale vy jste o tom už hovořila, jestli
K tomu ještě něco? Nebo už... Možná bych tomu, je to dobrý dotaz, možná bych tomu doplnila. Já osobně se v DA mám zkušenost, vlastně jsem podstoupila 3 ty FDA audity. Je to opravdu něco jiného, než když k vám přijede certifikační orgán. FDA auditoři se říká, že jsou vlastně vycvičeni od FBI a oni přijíždí a hned ve dveřích vás informují o tom, že přijíždí chránit americký národ. Ta inspekce je opravdu velmi přísná, firmy se na to připravují několik týdnů. Ty nálezy z toho auditu nezhody se nazývají takzvané 483. Nikdy ale i ta inspekce může končit takzvaným varovným dopisem, říká se mu warning letter, který potom opravdu zablokuje dodávání těch vašich výrobků na americký trh. I ten warning letter je zveřejněn, takže o tom vašem pochybení se může na stránkách FDA dočíst celý svět. Není to úplně hezká vizitka. To vypadá na dramatický průběh auditu. Mě tedy hodně ještě se k tomu vracím. Mě zaujalo tehdy, jak jste vyprávěla o tom, že přijdete na audit do čistých prostor a podají vám ruku a vlastně je to už špatně. Jo, určitě se to i stává. Já myslím, že já jsem se to možná nezhodu ještě nikdy nedala, ale viděla jsem, že auditor dá nezhodu na to, když si vlastně v čistých prostorech přijde auditor do čistých prostor a je mu představen třeba mistr linky nebo nějaký operátoři a on je vyzkouší a podá jim ruku. Správně tu ruku by mu neměli potřást, protože on je vlastně potenciálně může nějak kontaminovat. Oni od ním potom mohou kontaminovat výrobek. Ale stává se to. Takovéhle nepozornosti se opravdu objevují, že si lidé třeba nevědomky potřesou rukou nebo se sahají na obličej a potom se dotýkají těch výrobků. Děkuju. Samozřejmě vzhledem k dnešní situaci se mi množily dotazy na to, jaké máte dotazy v rámci výroby roušek, respirátorů a ostatních těch zdravotních prostředků, které jsou dnes a denně skloňovány všemi médii. Tak jestli byste krátce mohla třeba říct, na co se vás lidi ptají. Tak určitě. Jak zmiňovali pan Trčka, já zaznamenávám v posledních týdnech zvýšený zájem firem o výrobu roušek, respirátorů nebo plicních ventilátorů. Přichází dotazy a hlavně se objevuje taková neznalost těch firem, kam vlastně tyhle ty výrobky zakategorizovat. Zdravotnická rouška, obličejová maska se ji taky někdy říká, vlastně je to takový výrobek, který chrání okolí před vámi. To znamená, jsou to v podstatě, my teď nosíme ty látkové roušky, ale představíte si takové ty operační roušky, které má doktor, v podstatě, aby nekontaminoval toho pacienta na sále. Ty spadají do zdravotnických prostředků třídy 1. Tato varianta je poměrně velmi snadná, to znamená, že výrobce sám si vytváří technical file, prokazuje si schodu a uděluje si CE značku. Co je ale velkým problémem v posledních dnech, je, že tenhle typ zdravotnického prostředku je popsán v izonormě na obličejové masky, která má v sobě spoustu zkoušek a testů, které v současné době není schopna žádná laboratoř v České republice otestovat. Takže to je trošku takovou brzdou těch firm, které by chtěly vyrábět roušky. Samozřejmě existují zahraniční laboratoře, které ale v současné době opravdu mají dlouhé čekací doby. Respirátor naopak patří do kategorie osobních ochranných pomůcek. To znamená, že on má svoji izonormu, která rozlišuje druhy těch ochranných pomůcek, jak známe z médií FFP1, FFP2, FFP3. Zde se ale shoda prokazuje přes notifikovanou osobu, která uděluje CE značku a dohledem, zde není SÚKL, ale Česká obchodní inspekce. Ta izonorma obsahuje zkoušky, které lze provést v laboratořích v České republice. Takovým tím posledním výrobkem, o který se firmy zajímají, je plicní ventilátor. Ten spadá už do třídy zdravotnického prostředku 2A nebo 2B podle délky použití. To už je ta varianta, jak jsme si říkali, složitější, kdy už tu schodu prokazuje notifikovaná osoba a uděluje CE značku. Já bych ještě možná zmínila to, že v České republice v současné době vzniká několik iniciativ, které vlastně monitorují
kolik firem na českém trhu vyrábí roušky, respirátory, ale i ostatní zdravotnické prostředky a nějakým způsobem se je snaží podporovat. V jejich vlastně v budoucí soběstačnosti Evropské unie a České republice. Ministerstvo průmyslu a obchodu má na svých webových stránkách dotační programy pro malé, střední i velké výrobce, takže určitě je to teďka vhodná doba, pokud se firmy snaží nějak přeorientovat svůj biznis, využít i tohoto dotačního programu. S tím možná souvisí ten dotaz, na který jsem se chtěla zeptat před malou chvílí, jestli se v rámci toho, že máme nouzový stav, mění nějakým způsobem přístup k té legislativě. Ale to už ta si shrnula. Ještě jsem vlastně bych možná k tomu dodala to, že pokud se týká respirátorů, tak já jsem zaznamenala na stránkách České obchodní inspekce, že oni trošku ty svoje požadavky umírňují v tom smyslu, že pokud se ta ochranná pomůcka, ta maska uvádí na trh, nemusí ještě mít prokázanou shodu a udělenou CE značku, ale musí aspoň mít v ruce nějaké testování a započít ten schvalovací proces. Pokud se bavíme o zdravotnických prostředcích, jako je zdravotnická obličová maska a plicní ventilátor, tak já jsem asi před 2 dny komunikovala se Státním ústavem pro kontrolu léčiv. Oni se zatím na nějaké zmírnění nechystají, ač to Evropská komise nějakým způsobem doporučuje, ale nechává to na lokálních autoritách, jestli se rozhodnou ten přístup zmírnit nebo ne. Ale moje poslední informace je, že co se týká zdravotnických prostředků, tak tam zatím žádné zmírnění není. Dobře, děkuji. Já bych se podívala ještě rychle do chatu, protože tam na mě blikají 2 dotazy, jestli tam nepřibyl některý. Tak je tady dotaz, lze použít 3D tisk pro výrobu individuálních zdravotnických prostředků třídy 1 z pohledu SÚKL a pohledu EU. Já si nemyslím, že 3D tisk by měl být nějak omezen. Je to podle mě výrobní krok, jako každý jiný. Musíme se teda podívat, jestli se bavíme o té kategorii respirátorů nebo těch zdravotnických roušek. Pokud jsme v té kategorii respirátorů, tak zde vlastně se nebavíme o zdravotnickém prostředku třídy 1, ale bavíme se o ochranné pomůcce, kterou má pod svým dohledem ČOJKA. Jestli takhle stačí k tomu dotazu. Tak ano, tady někdo reaguje na tu zmínku o odsunu MDR. Ano, je to zatím ve fázi návrhu. A návrh se bude projednávat. Ano, je to v podstatě to, o čem jsme hovořili, neznamená to, že už to platí, ten posun o 1 rok, ale je to teprve v návrhu. Ale já, co jsem měla informace ze SÚKLu, tak předpokládá se, že by se to opravdu mělo posunout o 1 rok. Protože ne všechny firmy jsou připraveny na nástup té Medical Device Regulation. Děkuji. Já jsem tady měla ještě jeden dotaz, takový obecnější, ale nevím, jak... Jestli mají šanci všichni noví výrobci uspět? Já nevím, jak to mám. Je pravda, že těch výrobců se, potenciálních výrobců se vyrojila velká spousta. Hodně se jich objevuje z oblasti nějakých nanotechnologií. Ano. Spoustu firem nebo jednotlivců má pocit, že pokud má kus nějaké nanolátky, tak může vyrábět roušky nebo respirátory a i hned s nimi vstupovat na trh. Ta realita je opravdu trošku jiná v tom, že je tam to časování poměrně náročné. Firmy se obrací a chtěly by CE značku mít do 14 dnů, což je opravdu nereálné. A pokud se bavíme o těch zdravotnických prostředcích, o těch rouškách, tak největší slabinou já vnímám to, že v České republice není tolik konzultantů nebo společností, které by měly kapacitu na to vytvářet ty technical filey. A druhou trošku stopku je, že není v České republice laboratoř, která by dokázala kompletně otestovat tu obličejovou roušku. Takže ne všem firmám se to asi podaří hned. Dobře, děkuji. Ještě se podívám do chatu, kde nám přibyl dotaz. Ještě chviličku máme. A ještě tady dotaz, dobrý den, kam bychom mohli zařadit GMP v rámci předpisů, norem a podobně. GMP, Good Manufacturing Practice, je vlastně standard, který obecně používá farmaceutický průmysl. Já ho vlastně audituji taky a
GMP je hodně podobné, vlastně ISO 13485, v těch kapitolách, jako jsou požadavky na lidi, infrastrukturu, v podstatě je tam hodně podobností, hovoří se tam i o sterilních výrobcích, je tam opravdu spoustu společného, ale patří to do farma světa. Děkuji. Žádné dotazy ještě nevidím, takže jsme na všechny dotazy odpověděli, i na ty, které se mi sešly před vysíláním, i na ty, co byly v chatu, tak já bych vám vzhledem k času velice poděkovala za dnešní vstup, za informace, které jste nám předala, za odpovědi na otázky, které jsme vám položili. A teď už bych jenom na závěr, já bych jenom prozradila závěrem, že plánujeme tady s paní doktorkou webinář k ISO 13485 ve dvou dopoledních blocích. Tuto informaci vám zašlu i e-mailem s odkazem na videozáznam dnešní akce, abyste si mohli případně informace ještě jednou poslechnout. A na závěr bych dala slovo panu inženýru Trčkovi, aby nám řekl, co bude na pořadu dne za týden u příštího čaje o páté. Jestli můžu poprosit, pane inženýre. Děkuji, já jenom velice stručně. My plánujeme několik setkání a vždycky vybíráme zajímavé osoby. Jsme rádi, že jste si nás vybrala jako mediálního partnera. A tentokrát jsem připravil jako hosta pana magistra Krčmu, který je poradcem systému managementu a lektorem naší společnosti. Budeme si povídat obecně o environmentálním managementu a zejména z jeho zážitky při provádění interních auditů a poradenství v době velice složité toho nouzového stavu. Takže všechny zase zveme o páté za týden 16.4. Já vám velice děkuji a teďka už bych se s vámi se všemi ráda rozloučila. Poděkovala vám za dnešní účast, že jste byli s námi o páté a za týden nebo někdy jindy opět na viděnou. Naschledanou. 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 Naschledanou.